teď to došlo v tom kruhu na Dolnozámecký park. A tady to byla opravdu záležitost fuška, protože se tady jednalo o území, které nebylo x let spravováno tak, jak by spravováno mělo být. V roce 90, kdy jsem přišel do funkce, tak v podstatě tady obklopovali černé bezy a různé jiné nálety, takže jsme se rozhodli, že zhruba za 200 tisíc jsme dělali takové jakoby pruhy, aby se ta zeleň trošku odstředila, jak se říká, protože aby se oddělila zeleň, ta, která tady má být, a ty zeleně, která tady nemá být. A došlo teda na to, že v podstatě dneska otvíráme tu část, která je nejpodstatnější. My jsme tady v té části, víte, že to tady je památková zóna, to znamená, že tady máme velké problémy s tím, abychom uspěli u paní památkářky, co zde může být, co zde nemůže být. A protože jsme jaksi přemýšleli dopředu, tak jsme řekli, že je to veliký projekt a ten projekt to není projekt na 2-3 dny, že se to otevře a je konec. To je projekt na dlouhou trať, protože o to, co se tady vybudovalo, se musí pečovat a musí být udržitelnost. Proto jsme v první fázi udělali tuto budovu, která zove jako Centrum ekologické výchovy, ale myslím si, že víme, že tady je vlastně základna skautů a se skauty počítáme s tím, že vlastně budou tady udržitelnost toho projektu, pardon. Takže došlo tady k dohodě s panem architektem Markem, který namaloval určitou koncepci, vizi, kterou jsme si představovali. Dělalo se výběrové řízení, vyhrála to, bylo to sdružení firem Sider a Garden Line a postupně se to začalo dělat.